Golf Club Sankt Oswald, jedno z nejkrásnějších golfových hřišť Horního Rakouska, jen kousek od hranic. 18 atraktivních jamek s překrásnými výhledy do přírody. Vyhlášená regionální i vídeňská gastronomie v moderním klubovém domě. A jako zlatá tečka nakonec rodinné Schnaps muzeum s domácí palírnou. Golf Club Sankt Oswald, jen 8 km od Freistatu a 20 minut od hranic.